Niečo je zlé. Je tu príliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Ano? Dobře, jdu tam. Už jdu. Už jdu. Červení nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebují pomoc. Dobře, jdu tam. To nejde. Jsem připravena. Rozkazy? Už jdu. Je to jen škrábnutí. Sme československí legionári na cestě do Vladivostoku. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Prišli sme nakúpiť zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak prostě nemôžeme riskovať. Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo tamhle. Ano? Samozřejmě. Dle rozkazu. Jdu do krytu. Nepřítel. Кто здесь? Кажется, я что-то услышал. Rozumím. Здесь враг! Ano? Poslouchám! Rozkazy? Myslím, Ano, že pane. to byl poslední. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Jdu do krytu. Připravit. Rozumím. Samozřejmě. Кто здесь? Připraven, pane! Poslouchám! Jdeme! Všude klid. Poslouchám. Dle rozkazu. Ano, pane. Dle rozkazu. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Samozřejmě. Nepřítel. Poslouchám, pane. Rozumím.
Nepřítel! Dle rozkazu. Hezky opatrně. Odpočívaj v pokoji, soudruh. Hledám kryt. Připravenější už nebudu. Měním pozici. Jdu do krytu. Počúvam. Rozkladám. Poslouchám. To je lepší možnost. Ano. Ano. Zaujímám pozici. Nech si to! Kto zdes? Dobre. Keď teraz máme tú hnusnú vec za sebou, pozrieme sa, aká zlá je situácia. Připraveni dle rozkazu. Samozřejmě. Našla jsem opravářskou sadu. Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Povídejte. Měním pozici. Rozumím. Zaujímám pozici. Vaše rozumím. Dle rozkazu. Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Ano, pane.